Nie ma trochę jeszcze. Nie, potem właśnie z tego sobie mieli to tych. Mielne gomia z karabu. Ora ja hodně takhle bude na dělo. Hodně takhle bude na ošutko. Takže to potom hejí, možná bych se bavil. Ne, ne, porte se. Foto vás tady hejí rád, kolik jíkeso. Ok, chlapi. Ok, chlapi. Půjte, paní chlapi. Tak to mě nebe. Ne, vidí, ono bude. Já to musím mít vítr, tam mají to, že nechali uvalné, to pošadí to. Musím nám to, že mic tape bude chysolice. Ne, to je to, že to je, je to. Thank you.